prosím vás, můžete si vzít někdo číslo na meritu a zkusit to ještě zavolat? Tady je osobní manažer. Co Pepa? Rádio víte. Pepa, taky hlasu pro Pepu. Ale na začátek já. Takže přichází Ondřej Fencel. Snad právě proto vyjadřuje všechno to,
co Ondrovi cítíme. Je to píseň, která vznikla vlastně ještě před lety, v době, než jsme Ondru poznali. Ale teprve ve chvíli, kdy s námi začal hrát, jsme zjistili, že je to píseň o něm. Že je to píseň, která se k němu nějak hodí lidsky, tak nějak opravdově. Ta píseň se jmenuje Zlínská Mlčana. Co jsem se obešel už třikrát celý les, ve mě si na nás paměť všechny výlohy. Ložnice je fitness, ta se tam hodí a v těkně přijdej polohy. Šafránková, tu bych... Přijde paní doktoru a doktor říká, tak kde vás píchá? A ta paní, no většinou na chatě, proč se ptáte?
tři domy už se dávám. U mě vlasů a růz hrdů mi vykrojete. Na ruce tolik pampelišek ti všechny nejlíp. A pak se s nima z velkej výšek potkám na širej svět. A jednu zkovat před druhou a všechny je mít rád. Víte, když nejde, to přece nejde, a to si to chce žrát. Až ti levý manžel se uzdaví líny, jako bude na slavnice tvoje lasí stíny. Po okolí zvaní mám lešatej a tlustej, to se bude rozjímat, že si bejma hustej. Vím, se jsou, ale taky trochu hůj, zatím tě má rádi, ale to si pamatuj. Každej rok, bohužel má na chvíli, a ten to vede všechno, dnes bude po nic. We'll be right back.
gymnasta v Budovicích u Avízova, jmenuje se to Ondra Šepka Penzlovka. A teď všichni na šopín. Bude ta moje známá Sisa Sklavská, Franta Janeček a undergroundová skupina Čelkovo. Ondřej, my si na tvojí počest půjdeme lehnout, jo? Protože jsme dost unavený, ty vole.